neziskovky. Hezký večer, milí posluchači a diváci rádia a televize Aplaus. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou právě na rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci I my pomáháme. A se mnou ve studiu je paní ředitelka organizace Klára Čírková. Paní ředitelko, hezký večer. Hezký večer. Děkuji, že jste přijala pozvání do našeho pořadu. Já moc děkuji za pozvání. Nemáte vůbec zač. Pojďme pěkně od začátku. Představte nám vaši organizaci. Vy působíte v Jižních Čechách, pomáháte handicapovaným dětem a hlavně i jejich rodinám. Tak jak? My jsme malá nezisková organizace, sídlíme v Soběslavi, ale jak jste řekla, celé Jižní Čechy jsou náš region, kam jezdíme pomáhat. A gro té práce je vlastně terénní sociální služba. V čem spočívá? Spočívá především v tom, že dojíždí naši odborníci přímo do rodin. Takže kdybych to měla vysvětlit na příkladu, pokud třeba konkrétní případ, teď se nám ozvala maminka, že dostala doporučení od kamarádky, holčička jí 3 leta nerozumí, nemluví, ona ještě nebyla u žádného odborníka, neví, jak se zorientovat, co má dělat. Naše vlastně kolegyňky s ní domluvily termín, dojedou k ní domů ve dvojici a jedna kolegyně jakoby pracuje s tím dítětem a druhá kolegyně dělá rozhovor s tou maminkou, s rodiči. Ideálně, když jsou tam oba dva rodiče, tak je to vždycky mnohem lepší. A tam si vlastně společně vyjasní, jestli my budeme pro ně přínosní jako ta služba a oni si ujasní, jestli o takovouhle službu stojí. A potom se nastaví nějaký plán spolupráce. Oni řeknou, co by potřebovali, co jim přijde důležitý. A my potom se snažíme přizpůsobit maximálně. Je to založené na partnerství celý. Takže není to o tom, že my tam jezdíme dělat nějakou službu. Je to o tom, že spolupracujeme jako systém. Ti naši odborníci a rodiče společně s tím dítětem vlastně na tom, aby maximálně posílili vývoj toho dítěte. A jak bude teďka ta situace pokračovat? Rodiče té holčičky budou souhlasit se spoluprácí, podepíší s vámi tedy nějakou smlouvu. A jak to bude dál probíhat? Jak často budou jezdit? S čím konkrétně budou pomáhat? Obvykle je to tak, že na začátku se jezdí mnohem víc intenzivně, než třeba po roce, po dvou. Zpočátku tam jde většinou o krizovou intervenci, takže se pracuje mnohem víc s tím rodičem nebo s matkou, především s maminkou, nebo s oběma rodiči, než s tím dítětem. Ale obvykle je to tak, že se jede na tu konzultaci, která trvá 1 až 3 hodiny, a ten náš odborník, ta naše poradkyně, ten čas dělí mezi dítě a mezi rodiče. Dítě tam jde o speciální pedagogiku, takže musí přivést vhodné pomůcky, vhodné hračky a učí rodiče vlastně, jak s tím dítětem pracovat v tom mezidobí, než se znova potkají. A co se týče směrem k rodičům, tak tam jde o nějakou, nejsou to psychologové, takže nemůžu říct, že dělají vyloženě psychologické poradenství, ale jde tam o krizovou intervenci ve smyslu podpory té rodiny, aby přijala tu situaci, zmapování nějaký sítě okolo nich, jak ji podržet v tom, aby přijala to, že ten vývoj nebude možná probíhat až tak, jak si představovali a že tam budou potřeba nějaké jiné přístupy. Třeba konkrétně tato rodina neměla žádnou diagnózu, my nepotřebujeme, nebo není naším cílem podporovat jenom ty rodiny, které už mají diagnózu a vědí přesně, co s tím dítětem je. Naopak je mnohem lepší, když se ozvou ve fázi, kdy nevědí, kdy tápou. A oni, když tu diagnózu nevědí, tak vy je nasměrujete nějakým jakoby směrem, na jakého odborníka se obrátit nebo s kým tu situaci řešit? Jo, to je principem celé té služby vlastně. Podržit je v tom, aby to pro ně nebylo tak těžké. Takže nasměřovat je na ty správné odborníky, se kterými máme dobré zkušenosti. Tak v této konkrétní rodině, protože ty poradkyně už mají dlouhodobě zkušenosti, tak už dokáží i oni sami odhadnout. Vypadá to, že to bude dítě s poruchou autistického spektra, anebo to spíš vypadá, že to bude vývojová dysfázie. Není na nich, aby řekli tu diagnózu. To v žádném případě nesmí. Ale trošku to tuší. A
dokáží je nasměrovat na klinického psychologa vhodného, který potom už na něm to je, aby to odhadl, aby dal doporučení a aby jim řekl, co dál. A vy potom pracujete s tou rodinou, aby tu informaci přijali co možná nejlépe. Přesně tak, přesně tak. A potom těmi následnými službami nebo těmi následnými kroky jsme jim umožnili třeba spolupracovat s mateřskou školkou líp nebo najít vhodnou školu, což jsou další kroky. Obvykle se do té rodiny jezdí v průměru tak tři roky. A jakou, o jakou věkovou skupinu se jako staráte? Ta raná péče je vlastně ze zákona do 7. narozenin. A nejčastěji ten průměrný věk, kdy se ozývají rodiče, tak těm dětem bývá okolo 3 let, protože to bývá rokem, kdy se vstupuje do školky a jsou mnohem vyšší nároky kladeny na ty děti a mnohem víc si rodiče uvědomují, že je něco špatně, anebo na to upozorňují ve školce. Že je třeba, aby se třeba zlepšila sebeobsluha, anebo někde to ve školkách bývá už podmínkou vlastně pro přijetí. A samozřejmě nejlepší, nebo pokud čím dřív se vlastně rodiče ozvou, tím líp. Takže když mají jakýkoliv pochybnosti a dětem může být půl roku, rok, dva, stačí se ozvat a může jít jenom o jednorázovou konzultaci a není třeba ani zahajovat službu, ale oni se uklidní a nebo je nasměrujeme a budou vědět, co dál. A spolupracujete i třeba se státní správou, jako vědí třeba úřady, že ta možnost tady od vás je? No, to je hezká otázka. V České republice není úplně dobře nastavený ten systém propojenosti těch služeb, protože my jako sociální služba spadáme pod MPSV, Ministerstvo práce a sociálních věcí, ale přitom ten přesah je i do ministerstva školství, protože jsou tam prvky speciální pedagogiky a musíme spolupracovat s dalšími školskými zařízeními, ale ta spolupráce mezi nimi není až tak navázaná, že by ty kroky mezi těmi institucemi navazovaly a vědělo se o nás, vědělo se o té službě, no. Což není úplně efektivní. Chápu. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme obecně prospěšnou společnost I my a povídám si s paní ředitelkou Klárou Čirkovou. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme obecně prospěšnou společnost I my. Povídám si s paní ředitelkou Klárou Čírkovou a bavíme se o organizaci, která pomáhá dětem s handicapem a hlavně jejich rodinám v Jihočeském kraji. Paní ředitelko, my jsme skončili v minulém vstupu tím, že vlastně musíte samozřejmě schánět peníze, spolupracovat se státem, jak vlastně, kolik ta služba stojí pro ty rodiče? Ta služba je ze zákona bezplatně pro rodiče. Principem je, že oni sami musí o tu službu požádat. Rozhodně je nikdo nesmí vyhledávat ani oslovovat. Oni, když se rozhodnou, že by ji rádi využili, tak si musí najít kontakt, ideálně třeba Asociace rané péče. Má takovou celou mapku, kde si mohou najít podle toho, v jakém kraji bydlí, koho by mohli oslovit a aby si vybrali tu správnou organizaci sami pro sebe, která by pro ně byla vhodná. Těch poskytovatelů je v České republice kolem 50. Některé kraje, tam to bývá horší, ale některé jsou docela dobře obsazené, takže je kde si vybrat a koho oslovit. Já bych určitě apelovala, aby to vyzkoušeli co nejdřív, přestože ty čekací doby třeba v Praze jsou poměrně dlouhé, přesto si myslím, že to stojí za to, aby nebyli v nejistotě a aby se s tím dítětem začalo co nejdřív pracovat, protože čím dřív, tím líp. Když by se s ním nezačalo včas pracovat, k čemu to vede potom? S čím má vlastně ta rodina pak největší problémy, i to samotné dítě? Myslím, že to je především
Jednak to delší vyrovnávání s tou samotnou zkušeností, skutečností pro tu rodinu. A potom je největší problém se vstupem do školských zařízení. Myslím si, že pro ně je to potom mnohem náročnější, že je lepší, když už ta příprava je, nebo ta spolupráce se školkou nastane dřív, než v tom předškolním věku třeba. Nedáme to, abych se nezeptala na jednu otázku týkající se inkluze. Jak se na inkluzi tváříte? Protože s dětmi s handicapem pracujete už spoustu let. A to je taková ošemetná otázka. Je to určitě, každodenně to řešíme. Záleží školka od školky, pokaždé je trošku jiný přístup. Myslím si, že ta myšlenka je výborná. Co není úplně v pořádku, anebo ne vždycky se dobře daří, je celý ten systém a to nastavení. To, kolik toho jednotliví kantoři nebo pedagogové musí řešit, je to potom pro ně náročný. Mnohem víc, než by muselo být. Ale snad se už trošku to lepší, ta situace v tom, že není až tak náročné získat třeba asistenta, pokud se ta školka postaví k tomu kladně, že touhle cestou chce jít. A ten asistent, proč je důležitý? Jakou má vlastní roli v té třídě? Třeba když máte dítě s poruchou autistického spektra, které může být náročné pro celý ten kolektiv, ale přitom není žádoucí, aby bylo zavřené někde samo doma a nepotkalo se s dětmi. Asistent se může věnovat jenom jemu. Odlehčí tak jednak tomu kolektivu a té učitelce, ale na druhou stranu dokáže se cíleně věnovat jenom tomu dítěti, provázet ho a rozvíjet jeho dovednosti. Já chápu třeba, když je to dítě s autismem, že tam ano, ale když je to třeba dítě na vozíku s fyzickým handicapem, ne s psychickým, a je, má tam toho asistenta, není třeba jako odříznutý od toho kolektivu tím, že tam právě toho asistenta má? To velmi záleží na tom nastavení a tohle je jedna z rolí rané péče. Že třeba naše poradkyně jezdí do školek a snaží se, když jsou to otevřené školky, společně s tím kolektivem té školky vykomunikovat, co by pro to dítě bylo nejpřínosnější. Protože leckdy tam mají speciálního pedagoga, ale ne vždycky je to možné a je to pro ně samotné náročné v tom běžném provozu ještě ke každému dítěti se specifickou potřebou dohledávat všechny potřebné informace. Takže je potom fajn, když ta poradkyně, která má navázanou s tou rodinou, zná to dítě a zná ty postupy, co by mu vyhovovalo, tak to s tou školkou přímo tam projedná. Je ochota vyjít vstříc ze strany školky? To je opravdu jako zařízení od zařízení. A je to spektrum od velmi špatného po velmi výborné. Nedokážu to takhle říct. Vždycky záleží na lidech. Jsou opravdu jako ředitelé a učitelé, kteří jsou velmi otevření a zvládnou cokoliv. A pak jsou školky, které se a priori postaví k tomu, že to prostě nejde. A udělají všechno pro to, aby to opravdu nešlo. A je velmi těžké potom pro ty rodiče se vlastně postavit, protože zvlášť, když je to malá obec, jediná školka, nemají potom jakoby šanci, když se postaví proti ředitelce třeba dát to dítě do jiné školky. No. Děkuju. Je ještě něco, co byste k rané péči chtěla říct? Než si pustíme další písničku. Teď v tuto chvíli mě asi nenapadá, jenomže je to vlastně z mého pohledu velmi potřebná služba, která rozhodně není v Čechách tak známá, jak by mohla být. A to je asi tak všechno. Tak, kdyby nás poslouchal rodič, který by o vaše služby měl zájem, kde najde bližší informace? Já myslím, že stačí vyhledat na internetu, když si zadá pojem raná péče. Ale co bych doporučila opravdu třeba na té asociaci si najít mapu anebo v registru sociálních služeb. Tomu ulehčí to hledání. Super, děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus. Povídáme si o obecně prospěšné společnosti i my. A mým hostem je paní ředitelka Klára Čírková. Neziskovky.
Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si povídáme o organizaci I my pomáháme. Povídám si s paní ředitelkou Klárou Čírkovou a tahle organizace pomáhá handicapovaným dětem a jejich rodinám v Jihočeském kraji. Paní ředitelko, kromě rané péče taky pořádáte akce pro vaše rodiny, kterým pomáháte, víkendovky, ale i o letních prázdninách. O jaké akce se jedná a kdo na ně jezdí? Vlastně je to pořád ještě součástí rané péče, protože součástí rané péče je i sociální zařazení těch rodin, předejítí tomu, aby se necítili vyčlenění, aby si našli novou síť. Takže vlastně pobyty začaly vznikat na popud rodičů, bylo to vyloženě jejich přání. A vlastně od roku 2010 ta setkávání pořádáme a se z toho vycezlovala taková skupinka rodičů, což nám udělalo nesmírně velkou radost. Asi tak před 3 lety si založili vlastní občanské sdružení a teď vlastně si pořádají pobyty sami. Protože děti už odrostly, takže už nemůžou být klienty rané péče. Ale ty pobyty se snažíme uspořádat minimálně 2 až 3 za rok. Záleží na tom, jak se nám podaří sehnat finance, protože je to poměrně hodně náročný finančně. Minimálně 2 až 3 víkendový a 1 letní 5denní. A potom pro sourozence. Co je přínosem pro ty rodiny, když jedou na takovouhle akci? No, největším přínosem je to stejný, jako když jdete na 2hodinový kurz, anebo když jste na výcviku, který trvá několik týdnů, tak tohle je asi podobný zážitek, že to propojení těch rodičů je potom mnohem hlubší, mají příležitost se víc poznat, vznikají z toho přátelství a vlastně o to jde, aby se necítili izolovaně, protože moje zkušenost třeba je, mně se narodili děti předčasně, extrémně předčasně narození. A přestože vy rozumem víte, že těch dětí se narodí každý rok 8 tisíc, takže nemůžete v tom být sám a že má tu podobnou zkušenost, jich má nesmírně mnoho, tak se cítíte osamoceně, izolovaně, jako ve stresu. A cílem toho vlastně je rodiče povzbudit v tom, že v tom nejsou sami a že ostatní mají nějaké zkušenosti a vždycky je dokážou pozvednout mnohem spíš, než my, kteří přicházíme jakoby zvenčí. Takže taková komunitní terapie s dílením vlastních nějakých zkušeností, zážitků. Je. A vznikají z toho fakt hluboký vztahy, což nám dělá nesmírně velkou radost. Samozřejmě pro děti ten přínos je v tom, že třeba, jelikož tam jezdí dobrovolníci, kteří se starají celý den o děti víceméně, rodiče mají šanci odpočinout, což často pro ně bývá třeba jediná dovolená, na kterou můžou jet, tak pro děti ten nový zážitek je třeba to, že se poprvé odpoutají od mámy, nebo že musí spolupracovat s někým jiným. Jezdí tam opravdu rodiny s malými dětmi až do těch 7 let i staršími. Takže ono je to o tom, že vlastně ty rodiče tam jsou s ním, ale zároveň i nejsou, že mají prostor i pro sebe a vlastně v rámci těch rodičů si můžou mezi sebou sdílet a o ty děti se potom někdo stará. Přesně tak. Ta nabídka je taková, že se můžou účastnit třeba toho programu, který pro něj připravujeme, můžou využít psychologické konzultace, můžou využít psychologické sdílení společně, ale zároveň nemusí a můžou třeba odjet na výlet a vzít zdravého sourozence sebou a my se postaráme o to dítě s handicapem. No, jsme závislí na dobrovolnicích. V každém případě spolupracujeme dlouhodobě s Rolničkou, která má dobrovolnické centrum, což jsou výborní studenti, vyškolení, kteří si projdou výcvikem a ten jejich přínos je obrovský. Vy ale také pořádáte akce pro zdravé sourozence. Uh-huh. Co je vlastně cílem těchto akcí? Cílem těchto akcí je dopřát dětem, které to můžou mít náročné. Ne vždycky to musí být tak, že na ně rodiče zapomínají. Rodiče spíš nemají kapacitu nebo energii, soustředí se většina té pozornosti na to dítě s handicapem. A právě proto, že holky, jakoby naše poradkyně, jezdí do těch rodin a vidí to, tak vlastně ten popud vzešel od nich. Snažit se uspořádat nějaké akce jenom pro tyhle děti, vyzdvihnout je, vzít tam psycholožku
a dokázat jim, že jsou hodnotní sami o sobě. Víceméně tohle je jeden z programů nebo z projektů, který bychom chtěli dlouhodobě rozšiřovat, protože tam vidíme velký potenciál v tom pomoct celé té rodině vlastně. Já se zeptám, jaká je vlastně nejčastější role zdravého sourozence, když má vlastně doma bratříčka nebo sestřičku, který má nějaký handicap, tak jaká je jeho role, jak vlastně on se nejčastěji cítí v té rodině, nebo jakou má prostě roli, no. Rozumíte mi? Rozumím. Ono se to asi takhle nedá obecně popsat, protože každá ta rodina je unikátní a má trošku jinou konstelaci a složení, ale tato skupina sourozenců jsou nazývané neviditelné děti. Uhum. A tohle je přesně asi to, co je provází napříč, že v některých rodinách, dokud na to neupozornila třeba poradkyně, si toho rodiče vůbec nebyli vědomi. Že máme zpětnou vazbu z několika rodin, že dokud by to nezmínila a to téma tam nepřinesla, tak by je to vůbec ani nenapadlo. A přitom ty změny mohou být jako nesmírně drobné, nemusí to být nic výrazného, stačí jenom upozorňovat, posilovat to dítě v tom, že je důležitý pro ty rodiče samo o sobě, že je. A potom jsou takové drobné zákonitosti, jako zdůrazňovat například, že ta péče v budoucnosti nebude jenom na něm, že se na to myslí, že každé to dítě je důležité pro ty rodiče samo o sobě. Super, děkuji pěkně. Máme poslední minutku před koncem pořadu. Tak se chci jenom ještě zeptat, jestli je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěla, aby tady dneska zaznělo? Tak to jste mě zaskočila trošku. Taková nečekaná otázka. Ne, mně přišlo, že už jste se zeptala na všechno podstatné, co bylo třeba zmínit. Nenapadá mě. Něco vzkázat. Třeba, že hledáte dobrovolníky. Dobrovolníky? Dobrovolníky? Dobrovolníci se vždycky hodí, to je pravda. Ale možná jsme nezmínili ještě peníze. To kino. Pro a neposedy. Kino pro neposedy, protože vy jste v době covidové měli zavřeno. A to jsme a měli zavřeno. Znova a to je můj oblíbený projekt, takže ten bych ráda řekla, protože jsme si ho trošku vymyslela já, teda, ale bylo to na inspiraci. A myslím, že to dělalo Bio Oko tady v Praze, kde to bylo cílené vyloženě na lidi s autismem. A my jsme tu myšlenku trošku převzali, jsou to vyloženě jenom pohádky pro děti s tím, že tam máme dobrovolníky a hračky a trošku je to vysílání upravené tomu, aby děti mohly běhat, křičet, vyrušovat. A rodiče tam jezdí rádi právě z toho důvodu, že nemusí mít obavy, že jejich děti budou rušit i ostatní. Takže vždycky na začátku zmíníme, že je to takový zvláštní formát a že se tam budou dít možná zvláštní věci, ale že je to v pořádku a že jsou tam všichni vítaní. Tak ještě a od března začínáme. To otázka na závěr, kdy začínáte a kde promítáte? V Soběslavi máme super kino a začínáme poslední středu v měsíci, takže myslím, že to je 30. března. Super, děkuji za pozvání, paní ředitelko. Děkuji, že jste přijala pozvání do našeho pořadu neziskovky. Doufám, že se tady dneska nevidíme naposledy, že se tady ještě někdy potkáme. Přeju vám všechno dobré. Ať máte hodně dobrovolníků, hodně peněz a hodně síly. Děkuji moc krát. A s vámi, milí posluchači, se uvidím, uslyším opět za týden ve 20 hodin v pořadu neziskovky na Rádiu Aplaus. Neziskovky.